Hello there, tady Hresolor z Dáme hru s VHZ a chtěl bych vás pozvat na dnešní stream od 19.00, kde budeme hrát se scouty Star Wars Battlefront 2 a Clone Drone in the Danger Zone se mezi tím bude střídat, pokud nás nebude bavit Battlefront nebo nás bude doslova srát. Opakuji, dnes od 19.00 na YouTube Dáme hru CZ. Uvidíme se na streamu. Čau.